Pojďte, všichni se. Ale, váš slova! To je strašný. Nemám nic připravený. Jo, já bych to nechal takhle. Tak pojď na fotku. Tak už to je všichni. Já mám nic připravený. Sedma, pojď se. Ještě, pojď nám, pojď. Pojď. Pojď se a pojď. Tak Františku. No jasně, no, to bude to krátký, nebude to takové, jako rodina to nebude, bude to krátký. Františku, tak vy jsme si samozřejmě chtěli všechno nejlepší, ale jelikož nás vedeš a podle nás to vedeš fantasticky a manažersky už si podle mě v rámci České republiky dosáhnul svýho maxima, tak bychom tě chtěli, tady všichni, co tady stojíme, poslat za hranice této republiky a aby si tady trošku nasál v tom manažerství, jak se to dělá v jiném státě. A jelikož ještě jsme se dozvěděli, že strašně žiješ letadlama. A máš nastudovaný, jak ty letadla fungují, jak to jde nahoru, jak to jde dolů, kdo to řídí, jak to řídí a tak. Ale nikdy jsi neletěl, nikam. Takže my jsme, protože zrovna jsem se dozvěděl, že předtím si strašně knížek o tom, aby všechno víš, takže jsme se rozhodli, že pošleme do Londýna zápas Premier League, máš to s letenkou, máš to s ubytováním a máš to i s doprovodem. Budeš to mít možná i nějaké setkání s Říkem třeba, s někým, tak ať se tam něco naučíš a doufám, že příští prostě prodáš že lidi chtějí pořád všechno nejlepší. Klidný let. Jak se nám vrátí, že neprošli na to samotného, budeš to mít doprovodem, že se nám nezvrátíš. Vojáky se nemusí starat, nebo všechno bude řízení, máš se všechno, takže... Klíče na to máme. Takže tady máš. Já nevím, že to tam